bude zároveň přeházet míček a zároveň dělat šestistovka. Plus mínus si to jako, jak tam rozmyslíte podle potřeby, jak uvidíte, jak budou házet, jo. Vždycky hodí ten jeden a když uvidíte, že a hodil. A hop a hod. Dobře. Kuba. Co si pohlídej. Ondra. Připravte se. Do toho, Ondro, do toho, do toho, do toho. Tibore, makej. Druhé místo Zuzka Komárová. Yeah.